dneska mi dorazil ten tajný balíček od Fortniteu, no a my si ho v dnešním videu otevřeme. Nikdo mi nedával dopředu vědět, že mi má něco přijít, jo, takže když mi ráno volal kurýr, tak jsem byl z toho úplně hotovej. Každopádně, hoši, máme tady nějaký takovejhle dopis a je tady pod tím ještě něco zabaleného, poměrně tvrdýho. Každopádně v tom dopise je napsáno: děkujeme, že jsi s náma od úplného začátku. Děkujeme, že jsi Fortnite OG. Teď je tvoje šance to rozběhnout zpátky. Poslední otázka zní: kam padáme? Takže tenhle ten balíček by měl mít nějakou spojitost s tím, že se do Fortniteu bude vracet chapter 1 mapa a jsem na toho, hoši, úplně zvědavej. Kámo, nevím, jestli to je vidět na té kameře, ale já mám úplně husinu. Prostě OG Fortnite, kámo, je úplná láska pro mě. A tady jsem dostal oficiálně od Epic Games psaníčko, kde je dokonce napsáno, že hej Dodo, takže tohle je přímo psaníčko pro mě. Já jsem teda Epic Games ambasador v Česku, jo, takže prostě asi bych měl očekávat víc podobných překvapení. Takže Epic Games, já strašně moc děkuju za to, že jste mi tohle poslali. No a my se jdeme podívat, co bude pod tímhle, a máme tady, je tam nějaká Fortnite krabice přímo. No a hej, co to je zatím? Kámo, zatím je nějaký takovejhle kabel. Proč je zatím kabel? To jsem dostal, kámo, nějaký notebook nebo něco? Tak já takhle vyndám, moši, sledujte, jak je to velký. Musím říct, že to je fakt dost velký, ty kokos. A i docela těžký. Jinak v téhle krabici už nic jiného nemáme. Takže ji můžu vyhodit. Každopádně takový fun fact, doši, je tady napsáno Dodo EEU. Ne Dodo EU, ale Dodo EEU. Prostě mi tady napsali 2 Ečka. No ale to hlavní, co nás všechny asi zajímá, nebo minimálně mě to zajímá nejvíc, je to, co je tady v téhle krabici. Tak joši, jdeme to otevřít. No, tady trošku roztrhlá, bohužel. A co máme vevnitř? Ok, máme tady nějaký dárečky od Epic Games. Co? Tady je normálně obrazovka, už si sledujte to. Kámo, tady je normálně obrazovka. A úplně ta stará Fortnite OG hudba v pozadí, kámo, tak to je libový. Já tu obrazovku můžu stopnout, dát hrát znova, můžu to dát na míň. Kámo, to je hustý. A máme tady prostě OG gameplay Fortnite, hoši. Starý Fortnite. Je zacenzurovaný teda jméno. Hoši, já jsem taková pepega. Po natočení toho videa s tímhle boxem jsem zjistil, že tady je ve skutečnosti klip z mýho videa. A je to přesně z tohohle 5 let starého videa, který se jmenuje Dodo hraje Fortnite #1. No a je tam přesně ten úryvek z toho videa, hoši, jo. Já to tady schválně pustím. No hoši, sledujte prostě. Tady tohle je ten klip z tohohle videa. A koukejte, teď tam umřu. Za 3, 2, 1, teď. Umřel jsem tady i v tom videu, takže ve skutečnosti tam je fakt můj klip. No a my pokračujeme v tom unboxingu. Každopádně, jdeme se vrhnout tady na tyhle hustý věcičky, co tady ještě máme. Já to teda stopnu, aby nám to nehrálo celý tohle video. No jako první bych se podíval tady na tenhle přívěsek na krk. Tady tyhle věci a tenhle balíček se normálně koupit nedá, jo. Epic Games tenhle balíček doručoval jenom lidem, kteří s Epic Games spolupracují. Takže tohle je fakt jako limitovaný a nedá se to nikde jinde koupit, jo, takže jsem za to strašně rád, že jsem to dostal. No a jdeme to tady otevřít, ok. Vyndáme to tady z toho. No a co tady máme za motiv? Máme tady Fortnite OG. No a pod tím je Dodo napsáno, hoši, ne, to je tak custom, jo. Ono to není vidět tak dobře, jo, ale je tam napsáno Dodo, hoši, vidíte to? Je to tady teda trošku škráblý, což je docela škoda, ale je tam napsáno Dodo, kámo, a to vezmu na sebe. No a jak vypadám, hoši, sluší mi to? OG Fortnite Dodo? Ok, to je libový. Každopádně další věc, která tady je, tak jsou tady tyhle odznaky. No a mě zajímá, jestli tyhle odznaky taky tady skrývají něco hustého. Musím říct, že ty odznaky jsou fakt hustý, jo, a jsou i docela velký a já jsem sběratel všeho, jo, takže ocením prostě i takovýhle odznaky. Pod tím nic není škoda. No a prostě jsou to takový klasický odznaky, který vemete a můžete si ho takhle na něco napíchnout, jo. Každopádně už pokud někdy od někoho dostanete takovýhle odznaky, tak si je rozhodně nedávejte na tričko. Pak do toho trička uděláte akorát zbytečně díru. Maximálně, pokud vám to dovolí rodiče, tak jo, ale normálně si to tam nedávejte. A když jsem byl dítě, tak jsem si vždycky takhle rozpíchal všechny trička, a pak na mě babička byla úplně naštvaná. OK, to máme odznáčky. No a jako další, a to je asi jako poslední věc, co tady je, možná, nevím, tak tady je tenhle ten disk. Ten absolutně nevím, co to jako znamená. Kámo, co by tenhle disk mohl znamenat? Cože, hoši? Ono to tady je špatně vidět, ale kámo, tam je mapa normálně. Počkej, a to je OG mapa? Kámo, to vypadá jako OG mapa, to, co tam je. Ne, tak to je hustý. Takhle to není vůbec vidět skoro, ale takhle na světle to vidět je. A to vypadá jako takovej ten disk, který musíte dávat do gramofonu a bude hrát nějakou hudbu, hoši. Mě by zajímalo, jakou hudbu by tohle hrálo, jo, hoši. Vidíte tam takový ty malý rejhy? Jo, těch malých rejch tam je strašně moc, jo, takže já si myslím, že tohle normálně bude hrát nějakou hudbu. Ty kráso, hoši. No a zjistil
jsem, že ten disk, co tam je, tak opravdu se dá normálně přehrát, doši. A tady Cypherovi už tenhle balíček přišel před 6 dnama. No a pustil to, doši. A sledujte, co to tam hraje. Ok, dává to tam a... je tam prostě stará Fortnite OG hudba. Ty krása, tak to je hustý. Hele, já bohužel gramofon doma nemám a jsem rád, že nám to tady Cypher takhle krásně ukázal a my jdeme zpátky k unboxingu. Ale přijde mi, že to je plastový a já mám pocit, že tyhle disky se normálně plastový nedělají, takže upřímně nevím, jestli to bude fungovat. Asi to možná na nějakým gramofonu vyzkouším, nebo hele, hoši, napište mi do komentáře, jestli tohle by mělo fakt přehrávat nějaký zvuk. Je tady teda i nějaký text napsaný. No a v tomhle jsou ještě něco, ukáž, tady pod tím dole nic není. No a co ta obrazovka, kámo? Do té obrazovky se dá nějak dostat? Hele, tady to je všude zavřený, jo. Tady se to nijak nedá otevřít, aby jsem se dostal k té obrazovce. Jenom tady je nabíječka na to USBčko, který jsem i dostal. Tady ze spoda taky nic není a z téhle strany taky ne. Už já nevím proč, ale já si myslím, že tady tahle věc, tenhle disk se půjde dát nějak do tohodle a bude to přehrávat nějaký zvuk. Nevím proč, já se to strašně myslím, kámo. Jako tohle je udělaný tak, že se do toho nemůžete dostat, jo. Má to tady prostě na reprák, tady je taková věc, že když na ní zmáčknu, tak se to vypne. Musí to být puštěný, aby to fungovalo. No a já bych to nejradši jako nějak rozdělal a dostal se tam, protože mě zajímá, jestli tam bude něco ukrytýho. Ale já to nechci si rozbít, kámo. Tohle je úplně super věc, kterou kdybych si rozbil, tak jsem fakt jako naštvaný. Helloši, schválně, napište mi do komentářů váš názor, jestli pod tímhle bude ještě něco tajného schovaného. Každopádně jsme to otevřeli tak nějak celý. Hele, co je tady ještě napsáno? OK, tady je prostě klasický Epic Games, jako nějaký trademarky a td. Zezadu to teda vypadá takhle. Je to z takového příjemného materiálu. Jo, doufám, že Epic Games budou ještě někdy posílat nějaký takovýhle dárky, kam, protože to je za mě úplně libový. Každopádně jsem v Česku žádného jiného influencera neviděl, že by dostal tenhle balíček, takže mě zajímá, jestli náhodou to ještě někdo dostane, protože si myslím, že v Česku je víc Epic Games ambasadorů. Každopádně tohle to bylo pro tenhle opening všechno. Já Epic Games strašně moc děkuji za tenhle balíček. Každopádně, jak jsem říkal, tak jsem ten balíček od Fortniteu dostal kvůli tomu, že se do Fortniteu bude vracet stará mapa, starý zbraně a prostě OG Fortnite se bude vracet zpátky. No a samotný Fortnite dokonce už i oznámil, kdy to přesně bude a OG Fortnite se, dámy a pánové, bude vracet 3.11. Já tohle video točím 1.11. a to znamená, že za 2 dny se nám vrátí OG Fortnite, kámo, to bude úplně libový. Tady je na to dokonce i takovejhle trailer, jo. Prostě starý Tilted, kámo. Fortnite OG Battle Royale, jsem na to strašně moc zvědavej. No a zároveň se prej údajně líknulo, že kdy bude jaká sezona, že jo? Protože OG Fortnite přece jenom není jenom Chapter 1 Season 1. Není to jenom Chapter 1 Season 6, ale OG Fortnite je prostě celá Chapter 1. No a líknulo se, že zhruba každých 5 dní bude ve Fortnite jakoby nová sezona, prostě jiná mapa a jiný zbraně, jo? Tady to máte napsaný, že vlastně měl by se začínat toho 3. listopadu z Chapter 1 Season 5, což jsem teda doufal, že budeme hrát i víc OG Fortnite, jo, ale přece jenom, hele, tohle není podle mě 100%. No a mělo by to každých 5 dní jít až do Chapter 1 Season X, kterou budeme mít na přelomu listopadu a prosince. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte, že se vrací OG Fortnite zpátky. Tohle je pro tohle video všechno, dejte like, odběr a mějte se, čus.